Co nám chutnalo nejvíc, tak to byl hlavní chod číslo 2. Ten byl dokonce vítězný, ten byl úplně nejlepší. První předkrm, tam jsem se úplně asi sotožil s tím, jak to vyšlo jako celkově. A potom samozřejmě ta čokoláda hořká u té zmrzliny v kombinaci s tím sladkým vínem, to bylo velmi dobrý. Jinak tam se nedá říct, že bychom měli něco, co by nám nechutnalo. Nejvíc mi asi chutnal předkrm. Bylo to filátko. To filátko, to bylo výborné, to mi chutnalo asi nejvíc. Restu jako takové se mi líbí hodně, protože využívám jeho aplikaci, jelikož kdekoliv se připojíte, tak vám v blízkosti ukáže, jaké restaurace jsou vlastně v okolí, takže myslím si, že to je jako dobrý doplněk k tomu, aby člověk se orientoval, kam si může zajít. Já bych chtěla hlavně Restu poděkovat za to, že jsem vyhrála tady tu soutěž na Chef Time Fest, na tento duel. K tomu se váže historka, šla jsem si vytáhnout maso na guláš o 4:30 ráno. A říkám si, zajímalo by mě, tak kolik měl ten pan Pasnička, ten rondon, kolik to bylo centimetrů. A projíždím si to a nevěřím svým očím, že vlastně tam bylo napsané moje jméno. Jo, takže já jsem byla naprosto nadšená. Moc hezká organizace, výborná atmosféra, perfektní obsluha, výborný jídlo. Je to strašně dobrý nápad, jo, dát všechny tyhle perfektní kuchaře do jedné restaurace, ochutnat spoustu nových jídel, spoustu nových chutí, jo, krásné, fakt krásné a děkuju.